Děkujeme moc všem, že jste se přišli podívat na náš teda zřejmě historicky největší meetup Drupalový o covid.gov.cz, kterým vás teda provedu já a ta já Marek Vantuch. A já, Míro. Tak, o čem to celý bude? Asi jste nějak zaregistrovali nebo koukám tady spousta známých tváří, kteří se na tom i nějakým způsobem podíleli i z těch dalších stran. Takže covid.gov.cz a základní otázka, jak získat projekt, na kterém můžete 2 týdny zadarmo pracovat do 3 do rána. Nebylo to tak těžký, i když bylo to možná těžší, než by si člověk úplně myslel. Ale vlastně ten člověk, který za to tak trošku může, nám tady dává palec k tomu zrovna. Takže to je Radko, který stojí za Česko Digital, nebo v Česko Digital, nejsem si úplně jistý, jaká přesně jeho je tam role, ale každopádně za Česko Digital přišla nějaká vlastně asi žádost o pomoc, že by chtěli za 2 týdny splácat web pro covid.gov.cz, což vlastně tehdy ani, jo, ta doména už byla známa, jenom jsme nevěděli, jak se to bude jmenovat. A potřebovali nějaký backend, na kterým by to šlo postavit. Takže jsme nějak nadhodili, že bychom to mohli zkusit udělat na Drupalu. A tím, že to byl vlastně jediný open source systém, na kterým to tak nějak trošku aspoň dávalo smysl, tak jsme se na tom vlastně dohodli. A komunita se na to potom celý vrhla. A výsledek vám ukážem za chvilku. Kdo zatím dál stojí, je vlastně potom Dominik Ferry, který nějakým způsobem nastřelil tu myšlenku, že by se po 8 měsících, 6 měsících od začátku covidu konečně mohla udělat nějaká webová stránka, která to bude nějakým způsobem srozumitelně lidem překládat, co se vlastně děje. A potom zatím stojí ještě NAKIT, což je Národní agentura pro komunikační a informační technologie, která to zastřešuje z pohledu nějaký infrastruktury a podobně. Co je vlastně celá ta myšlenka toho webu, je, že Dominik Ferry, on dlouho, pokud tomu rozumím správně, odpovídal na otázky skrz Instagram a další sociální sítě a vzešlo z toho nějaká množina asi typických otázek, co se prostě jako lidi ptají a nějakých životních situací, které potřebujeme nějakým způsobem dostat k těm lidem, tak, aby vlastně si je mohli převzít a přečíst si, co vlastně reálně můžou a nemůžou dělat. Těch 300 životních situací bylo rozdělené do nějakých okruhů a když jsem k tomu přišel já, tak jediné, co vlastně bylo, byl dlouhý Excel, který obsahoval asi 30 různých okruhů a některý z nich prostě dalších 30 životních situací, až 30, že jo, samozřejmě někdy míň. A takovým prostě taková struktura, docela hodně živelná, pracoval na tom nějakých dalších asi 10 editorů, kteří různě do toho házeli ten obsah těch jednotlivých situací a co vlastně můžeme, nemůžeme dělat. A abych tomu dal nějaký jako příklad, co tam vlastně reálně v tom je, tak typická životní situace je třeba svatba, že jo, nebo pohřeb na druhé straně. A myšlenka tady prostě byla, že u té životní situace prostě přijdete, vyhledáte si tu situaci a v jednoduchém textu si můžete přečíst, co můžete, nemůžete, v kolika lidech a podobně. A to je jedna stránka toho celého. A druhá stránka jsou potom opatření. Ta opatření se potom vážou, vlastně tady ta struktura, a tam potom ještě trošku nastřelím, ale ta struktura vlastně je, že vláda vydává určitá usnesení a ta usnesení vždycky mají v sobě nějaké opatření, které zase jsme se pokusili, když to můžu se převést do té role, tak jsme se pokusili nějakým způsobem je lidem vysvětlit trošku ličtěji, aby mohli si to přečíst, co vlastně je platný a od kdy do kdy to plus minus platí. A pak nám do toho vlastně ještě běhnul pes, ale k tomu se dostaneme. Máme tady trochu statistik. Takže editorů a korektorů jsme měli 7, kteří s postupem času, jak když jsme jim vlastně začali asi po týdnu předávat nějakým způsobem tu administraci Drupalu, kteří začali vkládat a upravovat a korigovat obsah. Plus jsme měli ještě tým další překladatelů do angličtiny. Původní myšlenka byla, že by se to ještě překládalo do ruštiny, němčiny a vietnamštiny.
Jenže s tím, že nakonec ono těch situací je 300 a jenom vlastně neustále je pořád upravovat dle těch měnících se opatření a ještě k tomuto celý překlápět do angličtiny se ukázalo jako fakt spousta práce. Obzvlášť, když to dělají lidi jenom po večerech a dobrovolníci. Kromě teda pár lidí, jako je placený za to, že tam dává ten obsah, když placený jich je trošku možná, nevím, jak na tom jsou dobře, ale spíše to taková dobrovolníčina na půl. A 26 vývojářů, což je teda obrovské množství lidí, kteří se na tom podílelo za tu dobu vývoje. A jsme nějakých 7 milionech page views za 3 týdny od spuštění. Což si nejsem jistý, jestli vlastně hodně nebo málo. Ale každopádně nějaký dosah to určitě má. A už pokud tomu rozumím správně, tak koronavirus.mzcr.cz už začíná hlavně říkat, že se lidi mají spíš koukat na ten covid.gov.cz, jinak řečeno covid portál, což vlastně je ta finální, tento finální jméno té celé platformy. Takže nějaký impact to snad má. A kdo se na projektu podílel z naší komunity? Jsme vlastně tím, že tady tohle je hlavně Drupalý meetup, tak jde hlavně o ten Drupal jako takovej, takže nejvíc času, pokud pojedeme v hodinách, jsme na tom strávili s Mírou a s Petrem, s tím, že nám k tomu pomohl ještě Vít, Luděk a Karel. Takže taková šestka, co jsme na tom trávili naše volné večery. Miro na tom trávil hlavně jeho volné noci a rána. Nevím, v kolik končil průměrně, ale myslím, že to bude kolem 3-4 hodiny ranní. A povedlo se nám teda za nějakých 14 dní spustit pilotní verzi ještě trošku s předstihem, tak abychom to měli všechno připravené pro frontendáky, aby to mohli pěkně převzít a rozjet. Na čem to běží? Myšlenka, pokud tomu rozumím správně, tak už na začátku se plus minus vědělo, že frontend se pojede na Gatsby.js, což je, teď by asi tady byli lidi, co tomu rozumějí víc než já, ale je to něco společného s Reactem, ale hlavně je to schopný běžet to statisticky. To znamená, že ono si to vlastně z Drupalu vybuduje celou databázi, kterou si vyexportuje nějak k sobě a vygeneruje to už jenom statický HTML soubory, které jsou potom deploynutý do produkce do Nakitu. A tím pádem je to vlastně nehacknutelný, protože statický HTML soubory prostě nikdo nehackne, ať se bude snažit akce. Pak už samozřejmě hacknutelný jsou jenom ty technologie okolo, jako webový server a podobně. A tady tohoto prostě nám vycházelo jako opravdu to nejbezpečnější, co jako jde. Plus i na straně Drupalu jsme opravdu tím, že jedeme headless, tím a nemáme frontend, neběží v Drupalu vůbec, o všechno se stará Gatsby, tak jsme se snažili od začátku cílit tak, abychom to měli co nejbezpečnější, abychom fakt nikomu neotvírali nějaký zadní vrátka. A všechno se prostě schovávalo, co šlo. Měli jsme takový předpoklad, že jakmile s tímhle tím půjdem ven, takže českou komunitu hackerů zase budou svrbět prsty a budou to zkoušet nějakým způsobem nám to zkomplikovat. Co se týče další architektury Drupalu, tady to bude zase trochu specifičtější pro tu technologickou část Drupalu jako takovýho. Hodně jsme řešili, jak to vlastně celý stavět. Tím, že je to headless, tím, že to všechno muselo být ve více jazycích, tak jsme se rozhodovali, jestli půjdeme skrz paragrafy, které mají svoje problémy s překlady. A rozhodli jsme se, že do začátku půjdeme pro custom fieldy. V té chvíli to vlastně bylo hlavně pro otázky a odpovědi, kde jsme věděli, že otázek a odpovědí může být rozdílný počet mezi jednotlivými překlady, což se u paragrafů moc dobře nedá. Jsou tam na to nějaký peče, ale je to věc, která není úplně dobře zmáknutá. A podobný problém se potom vyskytnul teďko minulý týden, a to je, když se jede vlastně multilinguálně s paragrafy a workflow, tak to zase háže chyby a občas ty paragrafy je třeba úplně smazat a udělat od začátku a pak to běží pěkně. Proč? Asi bych to mohl prodebugovat, ale co hledem na to, kolik času na to je.
tak se to zatím nechává takhle. Ale jsou to takový jako, když uvidíte tady ty tři věci, co běží na jedné platformě zároveň, tak víte, že to prostě může způsobovat nějaký problémy. Tady máme náš krásný error diagram. Jak vidíte, tak to není nic šíleného. Zásadní věci jsou prostě ty životní situace a opatření. Od toho se to celý odvíjí a okolo toho se to celý točí. Jak vidíte dole, tak tam nám už do toho vlastně vběhnul ten pes. Dokud nebyl pes, tak to všechno ještě prostě bylo krásný a fakt jednoduchý, že vlastně z toho diagramu zůstaly jenom ty životní situace, opatření, okruhy a působnost. A od té doby, co tam přišel pes, tak najednou my jsme to museli vybudovat tak, abychom mohli mít různé verze životních situací skrz jednotlivý psy a abychom o ně ideálně nepřicházeli. Takže pro každého psa je aktualizace životní situace a obsah. Ten obsah jako takový je vlastně obsah té životní situace, které existuje v rámci té dané úrovně psa. Takže pro PES 4 ta životní situace obsahuje něco, pro PES 5 obsahuje něco jiného. Proto, jak jsme se bavili na začátku, tak my aktuálně nejsme úplně dobře schopni zobrazovat ten obsah v těch jiných situacích. No, už teď bychom k tomu schopni byli, ale na začátku tak nebylo vůbec, protože jsme měli prostě obsah jeden. Teď už ty obsahy máme různý a jsme schopni dle aktuální verze psa ten obsah přepínat mezi jednotlivými úrovněmi. Pak se řešilo, co vlastně udělat v té chvíli, kdy my víme, že bude od pondělka PES 3 teďkom, což vlastně teďko nevíme, ale můžeme to trošku předpokládat, tak k tomu jsme vybudovali ještě ty aktualizace. A máme vlastně takový všechny různý přechody mezi jednotlivýma psama. Takže když máme teďkom PES 4 a v pondělí bude PES 3, tak víme, tím my jako se snažíme, je tam jako hodně snaha o to, aby to bylo nějak dobře i z pohledu UX. Takže místo toho, abychom tomu uživateli dali možnost se podívat, jak to bude vypadat PES 3, tak ještě více zaměstnáváme ty editory a chceme po nich, aby vlastně v případě, že aktuálně je PES 4 a jdeme se připínat na PES 3, tak se snažíme těm lidem říct, co se vlastně změní. Takže my jim dáme to změní toho PES 4, plus nahoře takový varování, od pondělka bude PES 3 a už na svatbě vás nebude moc být jenom 15, bude vás tam moc být 20. Třeba tohoto zrovna myslím, že je přechod mezi PES 5 a PES 4, ale věřím, že vám to dá plus minus představu. No a podobné srandičky jsme museli řešit pro opatření, ale do toho bych teď asi moc nezacházel. Administrace. Snažili jsme se tím, že na tom funguje fakt spousta lidí, tak jsme se snažili tu administraci udělat aspoň relativně přístupnou těm editorům, kteří jsou to často studenti nebo prostě pracující, kteří to dělají po večerech, překladatelé, kteří s tímhletím stylem systému nemají moc zkušenosti. A je tam samozřejmě nějaký důraz na to, abychom nedávali lidem přístup k tomu, co nemůžou dělat, to znamená, aby překladatelé mohli opravdu pouze přidávat překlady a aby editoři to nemohli třeba publikovat a podobně. Že? To máme skrz workflow, kde jsou určitý stavy, kde každá role může do nich přepínat nebo nemůže. A plus jsme vybudovali tady tuhletu administraci jednotlivých částí webu, to znamená, typicky editoři vůbec nemají přístup k úpravě homepage nebo k úpravě aktuálních verzí psů a podobně. A s tím vlastně souvisí tady ten vlastní toolbar, že ta administrace Drupalu, která často může být docela dost komplikovaná pro někoho, kdo s tím nemá zkušenosti, tak jsme se to snažili všechno prostě vytáhnout. Tak jak vidíte nahoře na tom screenshotu, tak tam je COVID portál. Tak pecka, tady je COVID portál a vlastně pod tím jsou jenom ty administrační věci, které se už dají trošku aspoň zvládnout prostě z toho pohledu editora, že tohle je opravdu jenom to, s čím prostě může pracovat a na nic dalšího nemá přístup. Nebo nějaký přístup tam asi bude, ale nikdy vlastně nemusí opustit to území COVID portálu. Takže je to snad ani moc neláká. Tak, plus další věc vlastně je, že tady v těch životních situacích a opatřeních jsou už jenom ty věci, které jsou reálně potom vypublikované na webu a jsou vidět. Takže to je to taky další takový způsob nějakého nějaký reflexe, jak to funguje. Co je samozřejmě trošku problém
tím, že jedeme headless, tak ti uživatelé nemají úplně jednoduchou zpětnou vazbu, aby viděli, jak to vlastně vypadá. Tak tady tohoto vybudoval Peťa Ilek takový rychlý náhled, abychom jim byli schopni ukázat aspoň ten obsah, aby si to obsahově mohli zkontrolovat, jestli to funguje. Promítají se třeba tady ty věci, že my některé ty pole, jak jsem předtím vysvětloval, že ta životní situace má ten obsah vždycky rozdílný podle toho psa. Jo. Když to tam, tím, že to má prostě ty různé verze podle toho psa, tak my musíme... tak žádný nemáme. Tak musíme najít nějakou, která to bude mít. Nechám na to chvilku Mírovi. Takže ti editoři jsou tam prostě vždycky můžou přidávat ty jednotlivé úrovně dle psa. A aby viděli, co aktuálně je dostupné na tom webu, tady to jde teď pěkně vidět, takže tady vidíte, že vlastně jsou tři různé obsahy na stupeň 5, stupeň 4 a stupeň 3. A my zároveň tady tohleto automaticky počítáme, která verze aktuálně platí a posíláme to frontendu. A to stejný se reflektuje i do tady z toho náhledu. To znamená, že místo toho, abychom těm editorům tady zobrazovali ty tři různé verze, tak tady je prostě zobrazená fakt jenom ta, co aktuálně platí v těch stejných pravidlech, co na frontendu. A potom ty verze jsou napsané ještě tohle. My jsme asi mohli ještě trošku uhladit. Ale ten obsah nahoře je ten správný. Tím, že překlady na Drupalu fungují tak, že vlastně máme že překládáme ty existující řetězce a pak tam už jenom přidáváme ty další překlady, tak jsme se rozhodli, že uděláme překlady úplně custom pro tohleto řešení a uděláme ji takovým tím způsobem prostě placeholderu, že prostě jsme schopni přidávat nový placeholdery, nějaký prostě třeba menu open, menu close a podobně a pak je překládat do jednotlivých jazyků. Je to řešený skrz custom entity, rychlý formulářík a nic kouzelného, ale pro naše řešení to funguje dost dobře. Dokonce jsme potom přesto řešili i věci, jako jsou slugy a podobně, takže to je typický přístup, že jo, když máte už něco hotové, tak to začnete ohýbat, aby vám to fungovalo i pro něco jiného. Budoucnost. Tady je teď otázka, co se vlastně s tou celou platformou bude dít potom, co to nějakým způsobem předáme. K tomu by asi potom, nevím, jestli si Radko bude chtít eventuálně vzít ještě řeč, ale my vlastně ani nevíme teď aktuálně, co přesně se s tím bude dít. Snažíme se tam teď nějakým způsobem zapracovávat ty budoucí psy, snažíme se řešit nějakou usability a UX, aby to těm lidem fakt dávalo co nejvíc smysl, aby tam fakt hledali to, co vlastně bude, no, našli to, co bude, našli to, co je, našli ty jednotlivé rozdíly mezi opatřeními a podobně. Plus je myšlenka ještě, že na základě tady tohle z toho portálu si ty data budou ještě načítat další služby, jako je třeba e-rouška a podobně. Takže budoucnost je světlá, samozřejmě, jako vždy, a uvidíme, kam to všechno povede. Takže kdybyste se někdo nudili po večerech, tak určitě budeme rádi, když se přidáte. Třeba do 3 do rána. To je takový vtipný, je to vždycky pro takový studentský leta skoro. OK, čiže ako Marek hovoril, tak prepojenie z trupa, keďže ten frontend bol decoupled, bol postavený na Gatsby.js, tak sme potrebovali nejako Drupal s tým Gatsbym prepojiť a to sme vyriešili práve pomocou JSON API, ktoré je priamo v jadre Drupalu. To bol aj jeden z faktorov, pre ktorý sme sa rozhodli použiť JSON API, tie faktory boli vlastne tri. Prvý bol to, že je to v jadre, čiže by to malo byť ako tak stabilné. Druhým z tých faktorov bolo to, že Gatsby už má plugin, ktorý vie cez JSON API ťahať dáta. A tretí z tých faktorov bol, že sme potrebovali tie dáta dostať do Gatsbyho v build time, čiže vtedy, keď sa tá statická verzia webu stavia a nie počas behu toho webu, čiže pri návšteve toho webu. Jedným, keď nepoznáte, čo je JSON API, tak je to vlastne linkové API, čiže buď vám vráti jednoduchý reťazec, alebo vám vráti link na ďalší resource, čiže to môžete vidieť v tejto pravej časti slajdu, že mám tu linky napríklad na
area, čo je oblasť platnosti. A vlastne, keďže to je znovu nejaký ďalší zoznam, tak tu mám link na ten zoznam platnosti. A potom, keď idem na ten zoznam platnosti, tak tam buď môžem mať znovu linky, alebo už teda dáta, ktoré používam. A z toho pramenil aj jeden z problémov, a to boli práve preklady, keďže Drupal môže mať neobmedzený počet jazykov v podstate, tak by nebolo moc vhodné, aby ste pre každý zdroj mali teraz 150 liniek pre každý jazyk jednu, ale je to riešené tak, že vlastne existujú tie linky, ale k zoznamu tých liniek sa dostanete až na nejakej špecifickej jazykovej URL-ke. A toto už bola jedna z vecí, ktorú ten základný plugin nevedel a práve s tým nám pomohol Karel Majzlík, ktorý toto už riešil pre nejakých svojich klientov a teda nám poskytol kód, ktorý on používal a fungovalo to, myslím si, že relatívne OK. S čím sme tam trochu bojovali je to, že v Drupal je celkom rozšírený koncept patchovania, čiže nájdem si nejaký kód, ktorý vyvinula komunita, ale ešte možno není stabilný, ešte sa môže meniť a teda ešte nie je prístupný priamo v tom hlavnom repozitáre, ale iba v nejakej issue na GitHub niekde a ten kód chcem následne použiť. A vyzerá to tak, aspoň teda ja som nenašiel spôsob, ako takýto patch používať nejako jednoducho v JavaScriptovom svete. Čiže tam sme potom našli spôsob, že dá sa nalinkovať nejaký priečinok a používať ten priečinok ako ten balíček pečnutý. A treťou vecou, ktorú sme riešili pri prepojení s Drupalom, boli úpravy nejakého defaultného výstupu, pretože keď dostanete ten výstup, tak vidíte, že je pomerne škaredý a je tam dosť veľa takých, tak povedať, s Drupalizmou, čiže Drupal developer vie, čo s tým, vie, čo tam hľadať, ale pre toho frontend developera to môže byť trochu zložité, keď tam má zrazu 10 položiek a nevie, čo s nimi. Čiže ten defaultný výstup sme nejako upravovali a to bolo v prvom rade pomocou modulu JSON API Extras, ktorý poskytuje nejaké enhancers, pomocou ktorých dokážeme napríklad pre pole field content vrácať iba sprocesovaný výstup. Ale potrebovali sme aj nejaké zložitejšie veci. Prvou vecou, ktorú sme skúsili, boli nejaké vlastné normalizéry, ale ako už vidíte na tom kóde, tak tam sa dajú robiť iba relatívne jednoduché veci. Napríklad v tomto kóde sme potrebovali odstrániť data entity atribúty z HTML výstupu. Máte tam vlastne prístup iba k už v podstate renderovaným dátam, možno ku nejakému objektu, ale a viete si získať teda napríklad rodiča, ale už neviete nič viacej, neviete prístupovať k ďalším parametrom toho objektu a teda sa potom robia nejaké zložitejšie veci dosť ťažko. Druhou takým levelom bolo používanie computed fieldov. Ako už názov naznačuje, tak tie polia nemajú hodnotu ukladanú v databáze. A toto používame práve na tie polia s obsom, kedy v databáze máme uložené všetky možné verzie, ale frontendu vraciame iba tú aktuálnu verziu. Čiže najprv si je potrebné takýto field zadefinovať cez hook entity based field info a nastaviť mu, že je computed a ešte mu nastavujete, aká PHP trieda sa používa. A potom už v tej triede máte metódu compute value a tam nastavujete tú hodnotu. Čiže v tomto prípade sme si vytiahli správny preklad a nastavili sme tú hodnotu správnu. A
Posledným takým levelom je vlastný API resource, toto sme použili pre redirecty, kde sme potrebovali úplne preskúpiť, že aké dáta sa vracajú, pretože redirect modul vracia URL adresy, ale tieto URL adresy nemajú žiaden jazykový kontext. A na frontende bolo trošku obťažnejšie vyťahovať ten jazykový kontext, ako sme to vedeli spraviť my v Drupale. Čiže preto sme si spravili takýto vlastný API resource, kde vlastne v tejto funkcii proces, to je tá, ktorá sa hneď zavolá, tak v tejto funkcii sme si vlastne vyťahli všetky existujúce redirecty a pomocou nejakej transformačnej funkcie sme z nich vytvorili ten API resource. Samozrejme je tam hneď podpora pre pagination, a je tam hneď riešené aj kešovanie. To kešovanie ukážeme aj v tejto transform funkcii. Keďže, ako som hovoril, tam transformujeme nejaké URL adresy, tak tie URL adresy majú nejaké kontexty, v ktorých sa môžu vyskytovať a jedným z tých kontextov je napríklad jazyk, plus teda sú viazané na ten resource, ktorému tá URL adresa patrí. A tým pádom majú nejaké kešovacie informácie, ktoré Drupal potrebuje vedieť, aby následne vedel správne invalidovať keš pri aktualizácii toho resursu. A čiže tieto kešovacie dáta sme potrebovali zbierať a následne, keď sa znovu vrátim na ten predchádzajúci slide, tak vlastne tu máme potom pole cacheability, ktoré Drupal ďalej využíva. Ako sa na ten resource Drupal dostane, tak v prvom rade je potrebné zadefinovať cez normálny Drupal routing, akurát sú tam trochu iné tie defaults parametre. A ešte som zabudol povedať, že tieto vlastné API resources sme vyrábali pomocou modulu JSON API resource, ktorý máme aj priamo v repozitáre. Keď spravíte toto, tak ten resource bude už existovať, ale ešte ho stále neuvidíte na tom zozname všetkých dostupných resursov. A tam je potrebné ho zaregistrovať pomocou modulu JSON API Hypermedia. A tam je podstatný práve tento link relationship, pod ktorým sa bude zobrazovať v tom zozname resursov. A link relation type je potrebné zase zadefinovať cez nejaký YAML súbor. Keď sme toto naimplementovali, tak potom prišla otázka, čo keď tam žiaden redirect nebude, pretože pri tých ostatných zdrojoch sme vedeli povedať, že aj keď to tam teraz nie je, tak vieme s takmer určitosťou povedať, že tam raz nejaké dáta pre tú query budú. Ale pre tie redirecty to je ťažké a vlastne tým, že Gatsby si generuje nejakú databázu z dát, ktoré príjme z Drupalu, tak jednoducho, pokiaľ tam tie dáta nie sú, tak si tú databázu nemá ako vytvoriť a potom tieto interné GraphQL v Gatsby im padajú. Toto je iba výcud z nejakej väčšej query. Pozerám, že mi tu chýba uzatváracia zátvorka. A pokiaľ by sme tam teda nemali žiadne dáta, tak by sa hneď sťažoval, že all redirect resource neexistuje. Čiže to sme zase vyriešili tým, že Gatsby poskytuje kvázi hook akciu pri rôznych eventoch vo svojom lifecykle. A jedným z tých eventov je aj create types pod create schema customization. A tam sme si veľmi jednoducho dokázali zase vytvoriť ten chýbajúci typ. Čiže aj pokiaľ sme nevracali žiadne dáta, tak ten typ existoval. A pokiaľ sme tie dáta vracali, tak bol následne z tých dát prepísaný. Čiže aj keby, že možno ho trochu tuto máme zle zadefinovaný, ale to ničomu nevadí, pretože pri prijatí tých dát sa prepíše do toho správneho tvaru.
Druhú časť, o ktorej budeme hovoriť, je to, ako sme to vlastne vyvíjali, čiže nejaká DevOps časť. Začneme teda lokálnym vývojom. Tam sa to dosť líši pre ten frontend a pre Drupal, lebo Drupal má rád Docker, čiže tam sme používali väčšina z nás buď nejaké custom Docker, ktoré vytvoril ľudia Kvapil, a na frontende Gatsby priamo poskytuje nejaký svoj vstavaný server, ktorý keď pustíte, tak vám normálne poskytuje dáta. Následne teda, ako to dostať medzi ľudí, staging server, na ktorom to ešte stále aktuálne beží, tak ten server samotný je poskytovaný Vláďom Smitkom z Lint.cz a build, respektíve aj deploy na ten server prebieha pomocou GitHub Actions. Ukážku z tej GitHub Actiony môžete vidieť túto znovu v pravej časti a je veľmi jednoduchá. Na začiatku si nainštalujeme vlastne iba závislosti a potom priamo na serveri využívame knižnicu deploy PHP deployer, ktorá sa postará už o zvyšok. A táto knižnica je veľmi zaujímavá, pretože pre každú verziu vytvorí nový folder, plus je možné nastaviť, že niektoré subfoldre majú byť zdieľané medzi všetkými verziami. A tak máme práve riešené, myslím, že nastavenia Drupalu na pripojenie k databáze, na pripojenie do Redisu. Presne tak. A ďalším krokom je teda už produkcia. Tam začneme tou produkciou na Gatsby. Tu sme už využili spoluprácu s Nakitom a na hostovanie je využívaný Azure Blob Storage, čo je v podstate folder, do ktorého hodíte dáta a následne sa tam potom rutuje do neho trafik. Tým, že máme znovu statické dáta, sú to HTML súbory, tak bolo akurát potrebné zabezpečiť, aby boli správne reprezentované, teda aby boli reprezentované buď ako JavaScript, alebo sú tam nejaké JSON súbory v tom výsledku toho buildu, prípadne teda HTML súbory. Pretože keď to je potom nesprávne interpretovaný, nesprávny MIME type, tak keď je to nesprávny MIME type, tak potom to začne hádzať erory, že nemôžem toto vykonať, lebo to nie je JavaScript súbor z môjho pohľadu. Build prebiehal znovu pomocou GitHub Actions a tie GitHub Actions spočívali v tom, že my sme si nainštalovali závislosti pre Gatsby, pustili sme Gatsby build a výstup toho buildu, teda tie HTML a JSON súbory plus nejaké CSS a JSONy, sme následne komitli do repozitára, môžete si ich nájsť, sú v branči s názvom GitHub Pages. A následne Nakit má svoj vlastný deployment tool na Azure DevOps postavený. A ten si ťahá dáta z toho nášho verejného GitHubu a pomocou AZ copy ich kopíruje do toho blob storage. Na začiatku sme spravili, že tie naše GitHub Actions boli buď spúšťané manuálne podľa potreby, alebo potom po Go Live sme nastavili, aby sa spúšťali periodicky. Nakit v tej dobe zaostával, ale tak ako si môžete prečítať, tak pingnutie každé 2 hodiny donutí asi každého, aby napísal automatizáciu. Čiže dneska máme infrakanál, v ktorom vidíte náš build a následne spustenie deployu na Azure. Celkový ten deploy cyklus pre Gatsby je pomerne dlhý, trvá zhruba 40 minút, pokiaľ sa dostane zmena od editora až na produkciu k ľuďom. A je to vlastne z toho dôvodu, že GitHub Actions z nejakého dôvodu nechcú pochopiť, že celá hodina znamená celá hodina a nie štvrť. Potom ten build tiež niečo trvá, nie je to úplne najkratšie.
A keďže my s GitHub Actionom nevieme triggernúť spustenie buildu na Azure, tak Azure DevOps je znovu púšťaný v nejakých periodických krokoch. Myslím, že tam je to práve v 20. minúte po celej hodine, kedy prebehne deploy na ich dev prostredie a pokiaľ je to v pohode, tak pokiaľ je ten deploy na to ich dev prostredie v pohode, tak až následne sa spúšťa produkčný deploy, čiže tam to trvá nejakých 20 minút, kým to potom u nich prejde. Ako poslednú vec sa pozrieme na to, že ako chceme dostať medzi ľudí Drupal, keďže jednak tam máme to API, ktoré má ambíciu byť verejné. To Drupal bude o výsledku tiež bežať v Nakite na Azure Clustery. Budeme tam používať Kubernetes Engine, čiže pre Nakit sme pripravili Docker fajly, ktoré sú voľne dostupné v repozitári a môžete si ich teda prelúskať. S tým, že to beží na Azure Clustery, bola spojená jedna komplikácia s tým a to, že potrebujeme využívať MS SQL databázu a tam nám chvíľu trvalo, kým sme zistili všetky typy a triky, ako prepojiť ten Drupal s MS SQL, ako správne nakonfigurovať ten Docker file, aby to všetko fungovalo. A s tým, že bude Drupal bežať na Azure Clustery v Nakite, kde sú určité bezpečnostné podmienky, tak sme vlastne museli upraviť nielen iba tú infračasť, čiže to, aby to nebežalo ako defaultný user, ale vždycky pod random userom. A z toho používateľského hľadiska je to napríklad to, že editory sa musia prihlasovať dvojfaktorovo. Tam, keď si ukážeme znovu to prihlasovanie do systému, tak si to pýta hneď jednorazové heslo. A toto jednorazové heslo je následne aj vynucované, čiže pokiaľ ho niekto nemá zapnutú túto dvojfaktorovú autorizáciu, tak ho to nepustí ďalej do systému, pokiaľ si ju nezapne. Ako Marek spomínal, pokiaľ by ste mali problémy so spánkom alebo iba chceli pomôcť štátu, tak projektu viete veľmi jednoducho pomôcť tým, že sa pridáte na Slack, to je ten prvý link, a projekt žije na GitHub, zatiaľ je to teda verejný repozitár česko-digital-covid.go.cz, tam nájdete aj Drupal časť, aj Gatsby časť, aj tie všetky DevOpsové skripty. A pokiaľ by ste chceli, mali nejaké Drupal otázky, alebo sa chceli pridať do Drupal komunity, tak nás nájdete na Drupal.cz a na GitHub nás môžete podporiť, čím chcem zároveň poďakovať týmto ľuďom, ktorí tak spravili. A plus chcem poďakovať spoločnosti Jopico za poskytnutie Google Meetu, aby sme mohli mať tento meetup. Tu ešte ukážem všetkých ľudí, ktorí sa zúčastnili na launch meetingu. A to je z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť. A ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte. Já jsem úplně nepochopila, proč je tam problém s těma pečema. Což je asi tím, že já s tím mám praktickou zkušenost, a takže nevím, jak to propojení vlastně funguje. Myslela jsem si, že Drupal poskytuje hotový data, nějaký předzpracovaný, a že je jedno, jestli ty data byly vyplivnutý za pomoci pečovaného kódu nebo ne, tak jestli to můžeš trošku víc vysvětlit a tím pádem i to, jak se to řešilo. Díky. Jasné. Tam sa nejednalo o to, že aký kód na strane Drupalu to vyplul von, ale aký kód na strane JavaScriptu to následne spracovával. Pretože v Drupale, áno, samozrejme, hodím si do Composer.json patch, ktorý chcem použiť a ten patch sa tam automagically objaví. V JavaScript svete som nejaký taký koncept moc nepostrehol, aspoň ja som ho teda nenašiel. Možno niečo také existuje. Čiže my sme potrebovali
zapečovať Drupal plugin do Gatsby. Jo, tak jo, díky. A to řešení teda bylo, jestli ještě můžeš malinko víc rozebrat? No, nevím, jestli je to generally v JavaScript světě, ale problém s Gatsby je takovej, že Gatsby má na GitHubu jedno repozitory pro celý ten velký projekt. A v něm mají podadresář, který se jmenuje třeba jak se jmenuje, plugins, a to druhý je Drupal, jo, sources. A teď oni tam mají Gatsby source, WordPress, Gatsby source, Drupal a tak dále. A je to celý v jednom repozitory, což je pro ně praktický třeba kvůli issues. Ale když to leze na NPM-ko, což je obdoba vlastně packagesu, tak oni mají na to nějaký nástroj, který to prostě rozseká. Takže ty, když si dáš do JavaScriptového package.json, že chceš Gatsby, tak ono to stáhne jakoby jenom jeho jádro. A když chceš Gatsby source Drupal, tak v tom package.json, což je obdoba composer.json, tak vlastně jakoby dáváš novej další balíček. Takže z pohledu toho NPM-ka je to jiný balíček a vlastně on si ho stáhne už zkompilovaný, jde o to, že oni vlastně, když si stahuje JavaScript, tak na rozdíl od PHP už v sobě má nějakou zkompilovanou verzi, když to píšou v TypeScriptu nebo něco podobného. A nebylo úplně triviální najít ten nástroj a tak, aby si člověk jednoduše upravil něco v celém tom Gatsby repozitory a dokázal si z toho vyplivnout ten samostatný package. No, to mi zní dost složitě teda. A jak říkal Miro, to řešení pomocí priečinku nebo teda adresářů. To je druhá věc. Ty, když si představíš, že bys měl v PHP projektu require třeba Symfony, lomeno Symfony, tak oni mají v Yarnu, což je obdoba pro Composer, je možnost, že vlastně ty si to celý skopíruješ jakože z vendoru někam do svýho a vlastně řekneš mu, hele, pro tenhle balíček používej tuhle moji cestu a dá ti to přímo do tvýho. To je jako jedna věc. To, že Yarn umožňuje si takhle nalinkovat nějaký tvůj vlastní adresář, aby si myslel, že to je ten package z toho package.json. Ale problematičtěji, tohle je celkem jednoduchý, tohle vlastně každý JavaScripták jako nějak ví, ale problematičtější bylo, jak ten Gatsby source Drupal, tady, který on má, jak ho vlastně vytvořit, protože ty peče, který ona je k tomu na GitHubu, u Gatsby je k tomu issue, do který já jsem jim dával nějaké připomínky z pohledu Drupalu a podobně. A vlastně oni tam píšou zdroják, ale tvůj Yarn nebo prostě ten package manager stahuje zbuilděný ten JavaScript. Tudíž ty nedokážeš si jednoduše lokálně vzít jako patch z toho pull requestu, kde je zdroják, a nejde aplikovat na to u tebe, protože ty už máš jako zbuilděný ten JavaScript. Což je jako zásadní rozdíl, protože v PHP vždycky pracuješ se zdrojákem a je pro tebe zároveň i produkční kód, až na nějaký jako výjimky, když tam máš HVM a tak. A nebo nějaký obfuskace. Ale v JavaScriptu prostě v některých případech oni píšou vysloveně zdroják a ty si stahuješ už něco zbuilděného. Dobře, no a když to shrnete, tak když by člověk se rozhodoval pro nějaký právě třeba neziskový projekt, jestli tohle to použít, tak je to jako velká bolest, nebo jakmile tohle už vím a vím jak na to, tak to není zas tak velký problém. Tam si musíš uvědomit, že čo byly tuto vlastně benefity, respektive aj potom vlastně nevýhody pro použití frontendu, tak to decoupled, ale teda v tomto případě Gatsby. Výhodou bolo to, že to ide nezávisle škálovať na Drupale. Drupal môže byť za VPN-kou a frontend môže byť otvorene na webe. A medzi tie nevýhody patrí napríklad trošku zložitejšie toto prepojenie plus nemožnosť využívať všetky featurey, ktoré ti Drupal dáva out of the box. Aspoň ja to tak vnímam. A ja. Na základe tohto si už musíš povedal, že či ti to za to stojí, alebo nie. A vždycky by som počítal, že potrebuješ tak dvojnásobný rozpočet a je čas na implementáciu takého projektu. Já bych to jenom řekl, proč já jsem třeba, no, hlavní výhody, proč já jsem si to na dva své projekty dal, tak jedna je, že máš klidný středeční večery, protože, jak říkal Miro, ten Drupal prostě hodíš někam, že není public.
a máš po starostech a prostě středy jsou ti ukradený, ty updateovací. A druhá věc je, že třeba já už jako s frontendem moc nepřicházím do kontaktu a ty trendy a tak, jak člověk jako by měl sledovat a to. No, ale bylo strašně jednoduchý na to sehnat vlastně jako lacinýho frontendáka, který si prostě psal JavaScript, CSS a od Drupalu nemusel vědět vůbec nic. Dobře, díky. Takže se to jakoby vrátí na ušetření jiných nákladů, ať už finančních nebo časových, když to tak řeknu. Ta počáteční investice do toho řešení tady toho problému. Myslím, že hodně záleží, jestli máš prostě ve firmě nebo jako ve svém blízkém okolí někoho, kdo dělá frontend, dělá ho jako relativně dobře a jako bez toho, že by znal Drupal, tak pak ho můžeš hodně jednoduše do toho celého řetězce zapojit. Dobře, díky moc. Já jsem se ještě chtěl spýtať. Viděl jsem, že v Gatsby je GraphQL, ale v Drupale se používají REST API. To se musí v Gatsby potom napísať resolver a takto. Všetko. Nemůže se přímo používat GraphQL? To GraphQL, které si viděl v Gatsby, tak to je iba voči nějaké interné Gatsby databáze, která existuje iba v čase, keď ten web builduješ. Čiže iba v čase kompilácie. A ona potom už neexistuje ďalej počas behu toho webu. A čo sa týka toho prepojenia, tak hovorím, my sme použili JSON API, pretože existuje už plugin, ktorý preskúma to, čo expozuješ z Drupalu a vytvorí ti schému na strane Gatsby a naplní to tými datami. Pozerali sme, že existujú nejaké prístupy, kde používajú kde používajú GraphQL na dotazovanie sa do Drupalu, ale to malo z nášho pohľadu dve nevýhody. GraphQL nie je na rozdiel od JSON API v jadre a z môjho pohľadu je ten modul relatívne nestabilný, pretože existuje verzia 3, ktorá ti nejako automaticky vygeneruje tú schému na základe Drupal dát a tam ti potom zostávajú tie Drupalizmy, ktorých sa my práve cez JSON API snažíme zbaviť. Alebo si následne môžeš používať verziu 4, ale tam si musíš písať všetky tie resolvery schému sám. Však to myslím, že dobre poznáš. Hej, my práve teraz to riešime. Hej. Čiže pre nás toto boli výhody, aby sme vlastne sa zbavili práce v Drupale, prehodili to na frontend a zároveň sme mali otestovaný postup, ktorý sme poznali, pretože sme predtým už použili túto integráciu na Drupal campovom webe. Jasne, díky, poď. Ja ešte k tomu, jestli môžu, ja som to řešil taky a možná se věci změnily, ale v době, kdy jsem to řešil, tak modul GraphQL v Drupalu, v té verzi 3, ve který ti jako vygeneruje vlastně všecko, tak není kompatibilní s Drupalem 9. A jak jsem to pochopil, tak už asi ani nedostane ten patch, aby s 9 kompatibilní byl. Už je. Už je, tak OK. Už je patch. Jo, protože vlastně, no, ale jde o to, že prostě v tu dobu s 9 vlastně byla kompatibilní jenom ta verze 4. Která vlastně, ale zase, když ji zapneš, tak ti nezobrazuje vůbec nic. Já bych to teda osobně rád zkusil tady tohleto. Já potom, co jsme měli ty problémy s tím vlastně, tam je potom ten zásadní problém toho, že ty data nikdy tam prostě nejsou. To se nám vlastně teď promítlo docela dost minulý týden, když jsme chtěli dávat ty updaty těch jednotlivých životních situací, tak ono všechno funguje skvěle až do chvíle, kdy vlastně my přepneme na toho psa 4, tady to na tom případě, a najednou už tam vlastně žádný update není. A ten field vlastně totálně zmizí z toho celého GraphQL, protože ten Gatsby o něm vlastně v té chvíli už neví, protože nikde není, a jakmile už tam není ani jedna instance, tak on vlastně jako ho nevygeneruje, že jo, toto schéma. Jasně, a tím to celé spadne, poznám. Přesně tak, a tím se to celý sestřelí. A právě mě jako zajímalo, jestli se tady tenhle ten problém nedá řešit tím, že se pojede napřímo vůči GraphQL. V té štvorke si napíšeš schému a můžeš napísat najprv schému a všetko, co do té schémy dáš a nemá resolver, vrátí nul. Čiže vlastně to máš ošetrené tím, že ti něco vrátí, ale je to prázdné.
To je výhoda, povedal by som. Len ono to z pohľadu Gatsby stále funguje, že to je so, že no, jasne. Ten Drupal GraphQL je source pre Gatsby GraphQL. A myslím, že JSON API ti tiež vráti 0, čiže neviem, či tam potom Gatsby nerobí to, že keď to vráti 0, prázdne pole, whatever, čo nie je pre neho hodnota, tak to nezaradí do tej schémy. Ja si tohoto teda osobně nemyslím, protože si myslím, že on tady to na základě toho ti nevygeneruje to schéma pro to jeho vlastní interní GraphQL. Zatímco když už máš jako existující GraphQL, tak ho podle mě vezme tak je. Ale jak říkám, tohoto je něco, co bych akorát někdy prozkoumal v budoucnu, až se budu nudit. Čau, já jsem to opět celkový čas, teda právě na tom projektě asi byl koliko orientačně. To je dobrá otázka. Za mě asi někde ke 100 hodin. Když to řeknu jen tak. Miro, ty máš nějakou povedzme, představu? Povedzme, že za tu Drupal čas by som povedal, že to bude mezi tými 200 až 300 hodinami. Ale zase to je nutné povedať, že myslím, že někde jsme išli, prostě robili jsme to, čo nás editori požiadali. A kebyže to je možno komerčný projekt, tak máš striktnejšie postavené, čo do toho projektu patrí a nerobíš toho až toľko. Plus ešte dosť teda zmien, že začali sme s veľmi jednoduchou datovou štruktúrou, potom pribudol PES, potom pribudlo verzovanie opatrení, potom pribudli ďalšie veci. No já vás teda neskutečně obdivuju. Já, kdyby se mě někdo zeptal, jestli je to možno v takovém čase zvládnout, tak bych řekla úplně jako rezolutně, že ne. Tak fakt to hrozně obdivuju. A ještě jak Miro vždycky řekne, no a pak se ukázal takový jako problém a jako, že se vyřešil, jako prostě je to mimo moje chápání, no. Jako úžasný. Mě by zajímalo, jako na co jsou tam ty sekuritáci v tom Nakitu teda zvyklí, jako s čím mají tak dobrou zkušenost, že Drupal se je nelíbí, jako WordPress by si tam normálně jako pustili bez nějakých jako strachů. Jo. Já pokud se k tomu můžu teda vyjádřit, Radko, tak pokud tomu rozumím správně, tak oni tam běželi nějaký starý Drupalový web, který byl neaktualizovaný, že jo. A někdo jim to prostě hacknul a provalil se dál, že jo. Já s tím už se taky párkrát stalo, takže tomu docela rozumím asi. Přesně tak, byla to nějaká starší verze, nevím, jaký incident přesně se stál, ale Nakit nemá jako velký, co jsem pochopil, nemá jako velký vývojový zázemí hodně developerů a tím pádem ani ta zkušenost s tím třeba není tak veliká, takže za ně prostě, když slyšeli, že by se měl provozovat Drupal, tak chápu, pokud s tím měli špatné zkušenosti a věděli, jakým způsobem třeba ty starší verze fungovaly, tak pak se tomu ani nedivím. No. Na druhou stranu, jak říkám, jsem rád, že se to dokázalo nějak prodiskutovat a tenhle postoj změnit. Tak to je skvělý. Jestliže se to podařilo prolomit, tak je to samozřejmě výborný. Podařilo, ale musíme běžet hodně izolovaně od celého zbytku jejich infrastruktury. Já jsem se chtěl zeptat, jestli byste teď, když víte, co tam bylo za změny, tak kdybyste měli tohleto jako zadání, tak co byste změnili? Ať výběrem technologie nebo jako architekturu něčeho, případně jak jsou uložený data a podobně. Já se k tomu teda zkusím nějak vyjádřit. Ty data bychom, ono by se na tom asi až tak moc nezměnilo upřímně, jenom by na to samozřejmě ušetřilo čas v tom, že bychom to nemuseli předělávat a mohli to navrhnout už od začátku. A asi co by z toho vyšlo, by bylo trošku čistší návrh těch jednotlivých částí toho systému, že teď se ty věci často jmenují tak jako blbě, že to jako není úplně jasný, ale co si budeme povídat, kolik jsme viděli projektů, který mají jako všechny pojmenovat správně, že jo. V té databázi se to bohužel už prostě potom špatně přejmenovává. No. Jinak by nám to samozřejmě ulehčilo to, že bychom to už na začátku běželi v tom Microsoft SQL, namísto toho, abychom to rozjížděli vůbec někdy v MySQL. Ale jinak si nemyslím, že tam bylo až něco jako tak úplně drastického. Vlastně jenom
Další věc, co by byla, že bychom už třeba měli ty verze obsahu už rovnou prostě vázaný na ty úrovně psa a neměli bychom vůbec tam nějaký jako ten, že bychom ten obsah vůbec nevázali přímo na ty životní situace a že bychom tady tohoto byli schopni už asi líp sestrojit už s tím, že bychom počítali, že se tady tyhle ty verze budou správně překlápět tak, jak mají. Já bych se možná použil jiný způsob decouplingu, ale to jsme mohli aj vtedy, keď sme vlastne začali implementovať Drupal, akurát som mal pocit, že vtedy je už rozhodnuté, že Gatsby, tak sa išlo Gatsby, ale to je iba môj pocit. A ja by som ešte trochu upravil k tomu MS SQL, lebo a ja som sa vyjadroval, že to bol pain aj teraz Marek. Ale ono to nebol až taký veľký pain, ako to, že sme si neboli istí, či všetko pod tým pobeží. Pretože v Drupal 7 ešte bol MS SQL driver v jadre Drupalu, ale v Drupale 8 a v Drupale 9 je to už ako contrib modul. A tým pádom ani testy na Drupal.org nebežia pod týmto MS SQL driverom a teda tam môžu byť nejaké risky. Ale tým, že zase používame iba veľmi málo contrib modulov, tak je to riziko veľmi malé, pretože Drupal zase používa nejaký kvázi ORM a teda není sú tam nikde na tvrdo query napísané. To by bolo fakt riziko pri tých contriboch, alebo keby, že chceme my niečo ohýbať a nevieme to ohnúť, lebo nevieme napísať správne query pre MS SQL. Já jenom konkrétně, co by se vybralo místo, místo Gatsby? Existuje Druxt.js, Druxt, čo je priamo nějaký Next.js s pluginmi pre Drupal. To by byl jeden schodný variant z mojho pohledu, alebo druhý variant by byl taký, že by se spravil aj frontend v Drupale, a následne by sa z toho vygenerovali HTML súbory. To je možné napríklad cez modul, ktorý sa volá TOM, T-O-M-E. A to vlastne vypluje tiež HTML súbory. Čiže toto by boli dva schodné varianty, ale myslím, že s Gatsby sme nič nepokazili. A ten TOM by nám dal výhody, že by sme vedeli použiť Drupal témovanie, tým pádom by sme sa vyhli použitiu API, mohli by sme používať napríklad Layout Builder a ďalšie rozšírenia oveľa jednoduchšie. No ja jenom vlastne k tomu, čo říkal, tak zase ešte pro Evu, jedna z tých ďalších výhod, ako když som použil Gatsby, tak mám tam strašne málo contrib modulů a väčšina z toho sú takový ty admin toolbar a use bulk operations a takovýhle. A vlastně hned, jako už někdy třeba, já nevím, možná před půl rokem jsem byl ready na Drupal 9 a ta instalace jako těch modulů je fakt málo tím, že se jo, já bych tomu jenom ještě dodal, Karle, že tady tohle se dá dosáhnout i tak, že my třeba, když stavíme weby na Drupalu, tak je stavíme vlastně, a dalo by se říct, že jako frontend first, že my prostě generujeme ty šablony v Twigu a pak to prostě integrujeme do Drupalu, že tam vlastně nejdřív máme celý frontend udělaný prostě jak kdyby HTML twigový šablony, které jsou ostylované a všechno, a to potom zpětně integrujeme. A tímhle tím se dá taky vlastně zajistit, že to člověka potom jako neláká používat moduly jako layout builder, před chvílí zmiňovaný, a se omlouvám, mám k tomu takovou personální averzi. A taky my jsme vlastně teďko na můj rozhlas jsme taky nedávno updateovali na Drupal 9 a bylo to úplně jednoduché, protože těch contrib modulů tam máme snad 10, jestli vůbec. Takže dá se to jako udělat i bez toho, že se to úplně dekapluje, tady na ten přístup. Jo, děkuju za vysvětlení. No, zní to lákavě. Já bych ještě mě by teda napadlo, jestli kdo s tím máte větší zkušenosti, nakolik těm redaktorům nevadí to, že nevidí to přesně, jak to bude vypadat na tom frontendu, protože u webů, který mají třeba vypadat hezky, tak mám zkušenost, že se kolikrát ladí perex, aby tam byly prostě jako hezky zalomený ty texty. Fakt, že se to jako ten redaktor se několikrát kouká, jak to vypadá, a pak to ještě upravuje. Tak jestli tohle to není jako překážka.
Je to prekážka, preto sme vlastne robili tú oklieštenú Drupal tému. A je to dokonca aj riešiteľné z Gatsby, akurát potrebuješ na hosting používať Gatsby Cloud, pretože Gatsby má modul, ktorý a nejaký mod v sebe, ktorý ti dokáže robiť instantný preview tých zmien v tej téme, ktorú máš priamo v Gatsby. Akurát tam je teda ten log na Gatsby Cloud. Tak jo, díky moc, zní dobře. Já jenom, kdybychom to řešili na WordPressu, tak musím říct, že bychom se z toho strašně zbláznili, protože vlastně ve WordPressu bychom všechny ty věci, jako jsou workflow, custom fieldy a takovéhle věci, tak museli buď to řešit za, jako s ohromným vypětím jako fakt vývojářských sil, aby jsme to napsali vlastní, nebo bychom museli se uchýlit k tomu, že bychom tam použili nějaký hotový pluginy, s tím bychom získali vlastně strašnou závislost na nějakým zase externím řešení, který by nám krachlo v momentě, kdyby jsme se dozvěděli, že to musíme převíst do MS-SQL, který vlastně ve WordPressu je silně experimentální a vůbec se nedoporučuje a pravděpodobně by ty externí řešení s tím vůbec nefungovaly. Takže bychom se dostali úplně do slepý uličky a byl by to konec projektu. Takže výborná zpráva, že jsme to dali do Drupalu za mě. Jsem se na to zrovna chtěla zeptat, proč ten WordPress by nestačil, ale nechtěla jsem, aby to vypadalo, že nemám ráda WordPress, to zase není pravda, tak jsem ráda, že to někdo řekl. No, jsem si to nedovedla představit, protože znám teda ten WordPress trošku, jako, ale jenom povrchně. Jako WordPress by nám dal jako hezký administrativní rozhraní, kde by byl krásný editor, ale všechno ostatní by se fakt muselo napsat ručně a vlastně skoro nic, co WordPress umí. Ještě k tomu multijazyčnost, jo, taky ve WordPressu není úplně jako sranda. Tak všechny tyhle ty věci bychom museli napsat sami a říkám, byla by tam velká závislost a já jsem, přestože jsem jeden z největších propagátorů WordPressu, tak jsem byl hned proti tomu, aby to na WordPressu bylo. Třeba jako s WordPressem mi narazili na to, že vlastně se občas nějaký věci přesouvají a my neumíme dělat, nebo zase standardně neumíme dělat, jako jak vy máte nody, tak my nemůžeme udělat odkaz na node, jo? Takže my vlastně WordPress do kódu, do těch kontentů, tak vláda vkládá absolutní odkazy vždycky a kdyby se cokoliv, když dojde ke změně struktury, tak se musí vlastně v databázi prakticky přepisovat všechny odkazy. Takže i tohle z toho by, když jsem viděl pak, co se tam prostě děje s těma odkazama, jak se to prostě mezi sebou hejbe, tak tohle to by WordPress taky jako úplně na to nebyl vhodnej, no. Zadavatel byl vo výsledku teda spokojený s řešením, hej, stihlo se všechno na čas, na kvalitě. A teda, ak ano, tak otázka druhá je, že teda, čo to znamená pre Drupal český pozdě. Jestli můžu zodpovědět za zadavatele, pokud beru, že to je Česko Digital v tuhle chvíli, protože jsem oslovoval Marka, tak za mě určitě obrovská spokojenost. Myslím, že se všichni snažili tak, aby to do toho termínu bylo, nebo aspoň to, co bylo potřeba. Je tam samozřejmě ještě nějaká další práce a uvidíme, jakým směrem se to bude dál vyvíjet. Já bych byl moc rád, kdyby se na tom komunita na tomhle projektu mohla dál podílet i po přesunu do Nakitu, i když jsme měli diskuze právě s Nakitem o tom, jakým způsobem by to mělo dál probíhat. Z jejich strany je to web, který je provozovaný na kritické infrastruktuře státu a to znamená i nějaké požadavky a podmínky pro lidi, kteří na tom pracují. Ale doufám, že se nám ta spolupráce nějak podaří nastavit tak, aby od toho komunita nebyla odstřihnuta a vlastně se na tom dalo dál pokračovat. Ale za mě 100% spokojenost. Super, díky. A já zkusím nějak odpovědět, co to znamená pro Drupal. To je dobrá otázka. Asi uvidíme, asi si tady tuto otázku můžeme položit znovu za rok. Já samozřejmě, jako, že Drupal se vždycky hodně chlubí tím, že běží na whitehouse.gov, což myslím, že už teďka není pravda, myslím, že to vyměnili za něco. A WordPress. Za WordPress, sakra. No ale tak můžeme vrátíme se zpátky 2019, nebo kdy to změnili. No každopádně uvidíme, jestli třeba to bude znamenat něco pro český stát, že jako zjistějí, že jako česká komunita, čeští vývojáři jsou schopní stavit tady ty věci na Drupalu.
Já za co bych byl jako strašně rád, by bylo, kdyby čeští PHP vývojáři zjistili, že neexistuje jenom Nete, ale že jsou i jiný frameworky, které potom se dají používat i jinde ve světě, nejenom v České republice, případně na Slovensku. Což si myslím, že jedna z takových jako bolístek český PHP scény, že to jako máme jednak spoustu projektů na Nete, které jsou jako zvláštní a skoro neprodejný často. A potom spoustu vývojářů, kteří zase jako znají jenom Nete a nejsou schopni právě používat ty technologie, co se spíš používají víc světově. I v rámci třeba Evropské unie, že jo, tam vlastně skoro všechny věci v rámci Evropské unie běží na Drupalu. U nás je to pořád taková jako obskurní technologie, kterou skoro nikdo nezná. Takže můžeme doufat ve světlý zítřky. Za mě. Já jsem jenom chtěl dodat, že jsem strašně rád, že se tady tato iniciativa jakoby objevila, že jste se toho chopili, kluci. Já sám jsem na projektu nepracoval, ale jsem moc rád, že se tohle to jako událo. Jaký to bude mít vliv na Drupal v Čechách, to doufám, že se Drupal trošku ukáže a že se nám objeví nějaký lidi v komunitě a budeme moct to trošku rozšířit a ukázat nějaký ty silnější stránky. A pamatuju si, že Petr vlastně pracuje taky na nějaký distribuci pro českou vládu, kterou máme na GitHubu Drupal.cz, a možná by k tomu mohl něco říct. Pracuje asi silný slovo v současné době, protože to prostě časově nestíhám. Nicméně jako dělám, mám rozpracovanou prostě nějakou distribuci, běží na tom v současné době dva ostrý projekty už a jako pořád to mám v hlavě, že bych to chtěl nějakým způsobem dotáhnout, že pokud by se chtěl někdo přidat, tak budu určitě rád za nějakou pomoc. Není to jakoby plánovaný úplně, jak Radim říkal, distribuce pro českou vládu, to asi je příliš ambiciozní. Nicméně v Čechách existuje poměrně velký prostor v místních samosprávách a v podstatě v těchto těch menších jakoby celcích, kdy s tím hodně bojujou, prostě mají weby ve strašné kvalitě, protože tomu ty lidi nerozumí. A v podstatě tohle by mohla být cesta, kdy dostanou nějaký předefinovaný balíček, který by jim pro základ toho, co vlastně potřebují, tak by jim měl dodat to, co jako je nutné v nějaký standardizované kvalitě. Jo, takže to je takový trošku cíl asi, kam by to mohlo směřovat.